Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsem tu společně s Elien a Vivien. A budou teda ve videu, taky zdraví do videa. A my teda jedeme na louku a až budeme na louce, tak se vám zase ozvu, zatím čau. Takže už se přesouváme a pojedeme teda za stádem. A holky teda chtěly natočit YouTube, vůbec se neznám, ale chtěly něco natočit, takže teda taky pozdravili a můžeme jet, takže teď tam bude taková hezká to, víte co, takový naznačení. A lidi, příští týden budu mít fraps, tak se těšte a holky, nevím co jsou, prostě to je Vivien a Elien, nebo omlouvám se, jestli to vyslovuju špatně. Prostě budete na YouTube, takže tady je největší voda a teď se nám to otevře. Takže holky, zdravím vás obě dvě, jste moc laskaví a my jdem, pojďte. Jdeme. Jdeme na louku teda. Teda já s nima teď takhle půjdu, jsou obě dvě. Kde je ta druhá? Kde je ta druhá, dobrý. Takže jste tady obě dvě. Dobrý, takže jdeme na louku. Takže ona je ráda, že bude na YouTubeku, tak pojďte holky. Jdem za stádem. Teda já jim řeknu teda, že půjdem hledat stádo a u stáda se vám zase ozvem, jo? Takže zatím čau. Takže už jsem to holkám řekla, takže s holkama půjdeme hledat stádo teda. Nevím, kde může být. Teda je to tady miliardy. Je tady miliardy, miliardy. Asi nevím, kde budou. Podejme jim takhle, protože oni běhají takový kolečko lidi, dobrý holky jedou. Oni běhají ty koně, takový kolečko, takže jim půjdeme v protisměru a narazíme na ně někde. Upřímně řečeno nevím kde, tam holky běhají. Takže určitě nevím, jako kde může být to stádo. A nevím, jak dělají velký kolečko. Teda oni se nikdy zastavují, ty koně. Teda půjdeme takhle tady někde. Skočíme si. Tak. Jo. Až... Je, ona tam zpomalila. Je, kde je to stádo? My jedeme totiž proti směru jim. Oni by jeli jako kdyby, jako by se to, jako my jedeme jako kdyby k ním a já nevím, kde se přesně zastavujou. Ale oni dělali takový kolo. Takže kdyby si něco slyšel, tak omlouvám se, tady můj bratr. Takže holky jedou, pojďte holky. Takže holky jedou, super. Že kdybyste něco viděli, tak se omlouvám, protože já vůbec... Stádu, halo. Hello? Teda až to stádo najdem, tak se vám zase ozvu, protože tohle... Oh, stádo! Juhu! Juhu! Takže já se vám zase ozvu... Jo, ne ozvu. Tady někde zpomalí, takže já se budu s nima zase psát. Takže stádíčko, je! Yeah! Teda holky běží, ty koni, ty tady ty koně jsou rychlí strašně. O! Konečně. Tak, píšem konečně. A natáčím. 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 Takže holky jsou tady rádi. A běžíme. A běžíme se stádem. Teda jako upřímně vám řeknu, že to stádo je docela takový hezký. Takový, jo. Mimochodem natáčela jsem na YouTube, že tady to je můj tatínek a tady to je maminka, maminka je černá. Že teď to pojedeme teda tímhle. Chodem. Teda jako s tím stádem jsem ráda. Takže vede ho tady pán, tady tatínek. Jestli znáte ve filmu. A maminka. Jestli jste se... Hej, zase ta hezká muzika. Holky, pojďte! Dobrý, oni jedou. Tak a běžíme úplným tryskem. Takže holky, měly byste trošku máknout.
Tady ty koně běží vedle sebe, to je cute, tohle. Holky, počkejte. Dobrý. Já jim napíšu, co budeme dělat teď a pak vám zase řeknu zatím čau.